dneska končí v práci a začne jí dovolená. Jsem zvědavý, jestli tam bude už. Už jí vidím. Má úsměv, nemá úsměv. Uvidíme, jestli se na nás podívá nebo ne. Dívám se, jestli se usmíváš. Čau. Podej vine. Dívám se, jestli se usmíváš. Konečně. To je dobře, že? A dovolenku jem, jedem. To je dobře, že? Začínáme balit. Přidělal jsem rakev. Tady už to trošku tak jako je, tak přibližně. Tady budou ještě ledničky. No a jdu se podívat, co se děje v kuchyni. Se pečou buchty, bábovky, řízky. Bedinka na cestu. Sladkosti na cestu. Moje boty. Mamčine boty. A tady se dělají řízky, buchty, bábovky. Kabele, ledničky. Ledničky umytý. Tady mám já taky bordel nějaký svůj, co si budu brát. A tady jsou mamčiny věci. Mamčiny, no, naše. Sobota ráno. 5:40. A pojede se. Pojede se do Chorvatska. Naložení jsme teda pěkně. Je to, myslím, rok od roku horší, jak jsme naloženi. Čím tak víc toho potřebuje. To je samé jídlo. Kde jste? Sakra. Už nadávám. Tomáš jede taky? Tak je to dobré. Jeden teda. Ne, my jsme pouze stávali, my se stávali až o půl páté. Mámo, proč smrkáš? Protože je zima. To neříkej, už nahráváme. Jak jsem jídla ten ledový salát. Tak co? To mám z toho ledového salátu. Aha. Je tady nějaký odpadkový koš? Určitě jo. Co? Ty se tady chcíváš majitek, ne? Zuzo. Thank you.
proč vždycky měli tolik okén, jako na, proč někdo musel mít 1000 pokojů, že? My taky nemáme 1000 pokojů a žijeme docela spokojení. To byla myslím, že to byla hraběnka, ne nějaká? To byla hraběnka STH Aziano a ona byla po ruce do Elizabeth. No počkej, a Elizabeth byl kdo jako? Anglické královně? Manželka královně. Ne, ta nežila. Josefa? Zámecká paní. Vás tady vítám u nás, pojďte dál. Který dostaneme pokoj? Můžete si vybrat. V pravém křídle. Ten s tím balkonem. Co? To nejde, to nějak zase. Je tam ples? Je tam ples? Je tam zedníček? No ten ne. Ten ne. Trávníček. Trávníček. Takže zedníček. Zuzi, udělej si kolečka, podívej se si tam ten ples. Čuče, pěkné to je ale teda. To je takový, jak kdyby čínský domeček, nebo co to je, že? Oni to pojímají také střechy vždycky. No, však to tady to a... Ej, jak to po trávníku? Jak je, ty se? On může jako co? On může porušovat pravidla? Sakra? Jo, tam je kanalizácia. A šup se do podzemí. Haló, dobrý den. Jako se máte? To je Angola, tak to je něco jináčího. To nebude English, to bude Angola. Nebo je to třeba pomenováno podle těch kvítek, jako třeba je to nějaká... Jako někdo se o to musí starat, že? Oni jsou ani nějací tlustí, nejsou? Koníčci. Máme jet ještě 1,5 kilometru a není tam cesta. Mámo, co na to říkáš? Ale za to pěkný výhled. Kolik tam, když jsme byli dole, říkal, že je tam číslo? 211. Toto jsme vyjeli. Budeme se musím vrátit dole. Nějaké té hospodě a tam zavoláme. Tady tak, aby jsme měli nějaký orientační bod, nějaký kostel. Ke kostelu!
Amalka, když říkala 211, tak nemůže být 18 tady na vrchu. To je 228, ale Manko, víš, jak je to tady, že tady to číslo mané barják. Tady jsme. Hej, doprava, no. Doprava. Já už jaká se dívám. Dovolení, dobré. Trochu ujelo. Letají tam letadlem nebo co? Dobře, nezapomeň, že my jsme strašně naložení, nám to sedí na zadek. To znamená, nám potřebují přední kola, ne? Mm-hmm. Já vím, ale to je úplně nepříjemný pocit. Dobré, to jdu. 212. Sjedeme k nějakému orientačnímu domu. Ke kostelu a zavoláš mu. Spocení jsme všichni. Spocení jsou až na řídí. Málem jsme jeli jenom po zadních kolách. Kurva, že mi to vždycky myslím, že taky nějaké. Takže tady jsme dojeli. No, cesta byla hrozná. Cesta byla hrozná do toho kopce se škrabat s autama naloženým. Nemám věci vyložené. To je teda naše chaloupka. Pěkná. Teda to byl kopec, to je hrůza. Koupel na záchod. Takový obývák, jak kdyby, kaklové kamna. Tak, odpočíváte? To je výhled, co? To je view. Tady bude ráno asi. Ne, na dormu jsou na zemi ty chlupatí, to ještě dobrá. Máš kapesník, mám? Ano. Tak mi dáš jeden chlupatí? Co hledáte? Jdeme na vrch? Ty vole. Až do nebes. Já už se asi udýchaný. Haló. Co počítala? To je 680.
Jaká tam ta skala, že? Dobře, můžu. Jiná sníha. Jiná sníha. Jaký pejsek? Chudák moje horko. Hela. Pejsek. No, to neuvidíš. Dobře. Jo, jiná se si filmuju. Za chvilku bude zlatá hodinka, kam tak spěcháte? Je voda. Jdeme se okoupat? Máme plavky? To máte, co? Tam je totiž dokola nějaká ještěta. Všichni se krajem voda. Že jdeme se okoupat? Ale na hatí. Na hatí. Vytáhneme kočičáky. Dávno, řekni, už jsme dávno na místě. Ahoj.
Ani počátkovou vás nezazvonila. Čau, nespíš? No, mi to bolí, že jaké je no hrada. Myslím, že poradím, že tam se mnou hlavou bude. Krásné ránko. Mě zbudil kostel o 6. To já jsem neslyšel, ale já prostě zatekl. Jsme asi 50 km za Lučkem. Byla tam hrozná kolona. Poskakovali jsme asi půl hodiny v koloně. Tady už je to v pohodě, tady už se jede. Tady už je to v klidu. A je hod. Je to paráda. Jste na přechodě, on vás pustil. On vás pustil. Jste na přechodě. My jsme chtěli jako ho pustit, ale co už druhé? Červno. Pravé cítíte ten teplý vzdoušek a ta vůně? Zatažené, no, tam myslím prší dalc. Ale v pohodě. No, to je horká kvíňa. Úplně ten horký vzduch. Od moriště Krka. Jsme tady poprvé. Mango musí dělat, jeeeeee. Yeah. Chceš ty cikády? Tak tady jsme ještě nikdy nezastavovali. To vždycky prefrčíme, no. Dělají hlubší kadálnici.
Ty brďo. Akorát to sluníčko teda není, no. Ale jako je tady 36 stupňů. 36 ve stínu, to je co? Já se vlezu s dvouma autama, to, co jsem přesně říkal. Ukazuje, že ten barák je až dál, věc, až v další ulici. Ale mě to... Chorvatský panelák, no je výtah. Byt přes pár, Airbnb. Co? Chorvatský byt. Chodbička. Tady budeme dneska spát my tři, hybneři. Tady je to. Jsou taky už vybalený, kde to je ten oplatek? Tady. Je to na sranda, vole. Splitské sídliště. Ještě, že nenapsali pohled na moře. Možná bych ho jinde našel, kdyby se pořádně vyklonil. No, moc se nevykláněj. Tady budou to rozpadovači. Tak, aby se měli nějaký závěr. Tady je co? Jako záchod luxusní, dobré. Sprcháč. Záchodek jeden. A tady myslím byl ten druhý. Záchodek druhý, super, jako dobré, stačí. Obývák, takže telka, sedačka, kuchyň. Kuchyň je pěkná, lednička je veliká. A ještě tady je dětský pokoj, takový na přespání, terasa. Terasa stačí, dobré. Ty vole, stejně, jestli by mě napadlo, jestli budu někdy na takém chorvatském sídlišti, jako z 80. let. A pohled na moře. Amali, našel jsem ho. Hem vzadu. Pojď se podívat, mámo. Pojď, tam vzadu. Pohled na moře, dívej. No, richtig. A to nebude tak daleko. No, takže je to dobré. Pojď se podívat. To není tak daleko, jak že to jako vypadá, že... Doprava, hem vzadu, vidíš to? Jak tam svítí slunko? Ano. No, dobré je to. A vidíš, bylo to naše, jak to nebylo tady? Já jsem to teď zvedl právě. Ty jsi to teď zvedl? To bylo zavřené. Lážočani, takže kam jste se vydali? Teď to říkejte. Eva vede. Eva vede.
Ale možná já je lepší, že to slonko tak nesvítí, že? Že není kurva 40, že? My chceme 40 až v úterý od rána, protože to budeme na platech. No, zítra potom na večer to také bude. A jako je po cestě bude. A tohle je teda jakože Split. A docela pěkný, jako není to tady vůbec. Akorát teda hento sídliště na vrchu, ty komunistické baráky, to je maso. Ale zase je to něco jinak, jak u nás, no. Hej, vy dvě hýbnerky, vy nemůžete na nás počkat? Manka si dá pivo a valí jak na maratonu. Split? Zase jsme tady. Co hledáš? Že tam měli i focené ty magnetky za 15 Kč. No, jako fotky ty. Máš, je to strašně vysoké ty schody. A klouže se to. Tady je zase nějaká tribuna, ale tady je furt nějaká tribuna každý rok. Předtím to tady bylo zavřené. No jo, tak to je zavřené. A malý, tak půjdeš do říti. Tady bývala banka, pamatujete, dívej. A jsou tady obraze. Tady bývaly boty vždycky na boku. No a jsou, no. Ty, ale to je stejně zajímavé, že? Jsi to přestav. Chceš tu bydlet? Ale kde vůbec jako kde? Hodnou gejdu. Když poschodech nahoru a bydlíš někde tam, kdo by? Ten Marshall. Ten je opět. Tady je jenom schodiště na ten prv a tam budeš bydlet. A malý, pojď na palet. Musíme jít, to musí být. Proč myslíš, že se sem odvracíme? Proč se vždycky na něj šahneme? Pravda. Tak na večer, ale tady nikdo nejde. Jsem na chlapě.
Jdeme mít. A čaká, gospod. Jdeme. Pa jedno. Pěkně ohladí. Náš paleček. Náš paleček. Po kolikáté už ho hladíme? Nevím, ale po 20. To je samé židle všude. Tady jsem byl v tom obchodě, tam jsou ty hračky? Ne, ne, to nebylo. Ne, to bylo takto nějak na levé straně. Kamary. Jako, tady jsi nebyla v životě. To obejdeš asi celé jenom. Tady ten dům. Tady je náměstíčko. Ale jako taková ulička, že? Ota. Tam aby jsme se vrátili. Tam aby jsme se vrátili. Tak jdeme tady. To je sezóna, to je život, že? Takže, ale kde jsme? Tala, tama musíme jít, hen, pojďme tady ma. Tama. A toto je prostě, to je sezóna, to je Split, no? To je to, co na to miluje. Taký ten šrumo, ten tvrko, turisti, tisíc jazyků, víš? Každý něco šmelí a nikdo nikomu nerozumí. Každý chce po tebe, aby sutratil peníze. Co? Neborec. No. Pojďte sem, mamali. Ale však to je právě na tom, že tady... Tam a půjde. A zase hospoda, dívej. Babič. Ano. No, dívej zase. Jo, tady už se ne, ale tady se. Jo, dá se tam projít. Tady má, půjde. Koukáš, chceš tu bydlet?
koukaj. Tady je apartmán. A tady si tam máš okolo. Já si myslím, že tady je ulic. Je mi tam plnou ledničku pánu. Lemon. Ano. Tak doprava. A tady doleva. Teda doprava, zas. Doprava, no. A vyjdeme tam u té pizze. Tady je to kino, ne? Ta pasáž. Tady je kino, vidíš? Na apartmáne. No vidíš, jakou měl pizzu, jakou měl pizzu? Tady to známe, ne? Ano, bacha. Které holky? Jo? Nesali jste se, nevíš. Lidi, pozor na covid! Strašně se šíří covid! Jo, jdi mi se nám sednout. Pojďte, tady se dá vyjít, pojďte. Ať nejdem po těch kvítkách. Samý covid! Chceme bude jenom sedět. Jste prošli dvě uličky a seděli jsme jako u pizza, zas budeme sedět. Já si říkám, pamatuju, že jak jsme si koupili minule tu pizzu a tady jsme to jedli, už jsme smradu. Čak ano, tak neviděli jsme, ne? No. Tak ono to vypadá takový hezký patník u moře. Ano, ano, ano.
let's say Blue Cave, for example, and Five Islands. And přejezený, přeslazený. Split. Ty tady máš to? Dívej. Ty to zapomněla, že? Jo. Chorvatská siesta na balkóně. Počkej, já musím rozsvítit. To musím natočit. To je hnusné světlo, že? Tam nějaký požár. Ploče a nesvítí slunko a je to v hajzlu. No tam jsme vůbec nebyli, tam je palem plná řít a my to neznáme, nejvyšší často projít. Palem plná řít? Jo, pane, se to chceš, jak chceš, jak to máš. Já vidím. A ty to máš takhle. Jdu do ruky. Tady se napijeme. Dobré, jako... Turisti. Že? Tady bylo taky tornádo, asi byla na ty paneláky. Ale to jsou takové designy debilní, který Dement to vymýšlel, že? Otec Jeda Billy Torsida, 1950. Hajduk! Nemám, jo, já mám. Není potřeba. Si jdu nic pěkného. Čekáme a čekáme na trajekt a pořád ještě čekáme. Tady je fronta, tak 300 aut. Nejméně 300 aut. Celý přístav zastavěný, všude auta. A všetci čekají na trajekt. Jo, jo. Jsou tady někteří, kteří se ani dneska na ten trajekt nedostanou. A to jsou keří? Mám ti. Už ti, co z
to já tam na silnici se nemůžu dostat. Tak dostanou na ten půl osmý nebo no, jak, no? Tak na balení jsme v životě nebyli. Vezeme víc než domova. Máme fakt možná štěstí, že už nám jede. Dva dny moc nesvítilo. Ano. To cestování bylo nejlepší. To máš i pod stavu, ne? To mám mobilu. Jako, tak co říkáte na ploči? Já myslím, že ploči jako výlet nám stačilo. Ne? Já myslím, že ploče máme na do smrti jako vybavené. Vždycky se tomu vyhnout. Co? A je to taky, je to trošku tak po páru a fouká. Trošku, ale... No, to se ti zdá, že to je z dálky, víš. To jsou jak vždycky. Jo? Já ho teď nechám ještě v autě, já ho nebudu vytahovat, já ho nechám v rakvi. No. Ale vezmeme ho do Praprátna a pojedeme do Prava. Můžem. Už bychom ho neměli 3 roky, ne? A i na Divnu bychom to mohli lupnout, to je daleko na Divnu. Jo, ano, to je daleko. Jo, to jako Veslovat určitě, jo. Spolu jsme byli. 19 jsme ho měli nový, to je v loni. Jsme byli 3. Ano. V loni jsme ho neměli. My jsme jeli sami autem naši. Ano, my 3 jsme jeli. To vím, že jsme jeli sami. Bydeli jsme v apartmánu v tom, jak budeme teď. Jo, to vím. Ale podle mě jsme čo neměli. Měli. Měli jsme ho pod schodama. Jo. Jo. Dopředu, ne? Ještě čas. Jdeme dopředu, však v autě jsme hned. Nebuď ve stresu. V pohodě. Thank you.
Počkej, jde ten červený, jo? Já se dívám. Není tady Marko? Nevidím. Trpáň! Hanko, jsme tady. Dobré, mámo, ty točíš 300 fotek. Ale vadí, teďka si povybírá. Špojera. Nějací gosti? Asi. Tady asi někdo je. Jsme tady. Už jedou naši český gosti. Ahojte český gosti. To ti nevíde, Peťo. To ti nevíde, no. Ještě můžeš, ještě jeď, no trošku to. No trošku. Dobré, stůj, stůj. Dobré. Tak jsme tady, tak jsme akorát přijeli a vypadá to, že nám tady vybuchla bomba. Mámo, tady něco vybuchlo? Bomba. Že? Tady má jak kdyby vybuchla bomba. Toto nemůže normální průměrná rodina z Moravy potřebovat, co vy všechno máte. To nebude tím, že my nejsme průměrná rodina z Moravy. A co my jsme? Nadprůměrná. Jo, proto máme tolik věcí, protože jsme nadprůměrní. Jo. Hodně piv, moc jídla, všeho moc. Jo. Leňa už má veget. Leňa už je vybalena. Zuzi, ty totiž nevíš jednu věc, víš co se říká, jaký si to uděláš, taký to máš. U nás vybuchla bomba, u vás ne? Velké, to si dáme vezet. U nás je to úplně hrozné, co tam se děje. Ne, nemáte vy tu nějakou velkou skříň? Jo, byla. Aha. Cítím to. Cítím palacínke.
a dívám se, kde je zelinář. Tady, tady je hospoda. Zelinář býval tady. Ale já myslím ty ryby. Ty ryby oni tady prodávali. Jestli ty ryby nebudu prodávat, je vítám, protože tady bývaly ty ryby minule. A tady, tady, tady to mýval ty ryby. Projekt na Sardiniu. Tak kolik je to za euro? 4 000. Ale a tak auto. Ale tam je to zase trochu díl. Tam je to díl. No jasně, to je celou noc, no. A je tady volná. Tak nikdo není. Dneska pal pes. Takže tunu a? Tuna a hajduch, klasu. Dvě piva a vodu. A nedávali my jsme si tenkrát tu dalmatinsku. Hajduch, vždycky hajduch. A šmakujem si. Tak jdem. Jdeme nakupovat. Mám roušku, dívej. Mám tady. Cože? Ještě jedno auto v zádi. No, tady je úplně prázdno v tom baráku, dívej, ale úplně. Je to jedno auto, to můžu být majitela. To je stejně sranda, o 7 hodinách už je otevřený úřad, že? Horko, vroučo. Už se úřaduje v 7 hodin. Ranní trpáň. Jdeme do obchodu, něco nakoupit na snídaní. A dneska nebudeme dělat vůbec nic, budeme se jenom koupat. A nebudeme dělat vůbec nic, jenom se koupat. Já myslím, že cestování teďka stačilo za poslední 3 dny, ne? Ano. No. Pěknou zahrádku. Jdu někam tam, nebo? Jako do přístavu, nebo půjdeme přímo na barák? Jenom, že bychom se podívali. Jo, nevím, co bychom si ty ryby, jestli tam, jo, mám, ano, podíváme se tam pak. Tady je zeleniny. Ty brdě. Tady je zeleniny. Asi budu šlo. Kdy to jede? Už to naše? Já bych řekl, že ho půleváte. Já bych řekl, že ho půl levá, tak něco pojede. Myslíš? Hm. Dívej, tady zákaz, aha. Aha, oni makají. Asi přes tento. A je... Tak se musíme pojít, jak to dělá. A včera tam ale auto stály, ne? Nedělali, ale oni teď jo, byl víkend, aha, teď je pondělí, takže aut třeba není tolik. Ne, včera byl pondělí,
aha, úterý, aha. Ale spíš večer si myslíš. Odpoledne. Oni možná už potom, když nepracují. Že oni to prostě naši, chápu, že to bylo tady, našířili to až sem prostě, no. Tak to ještě zahrnou asi, ne? Nevím. A my to teďka něčím nachystáme? Jako do oleju a tak? Do oleju a ten rozmar. Je tam vůbec ten rozmar? Není vykutaný? Či tam je? Kdo by ho kutal? Tady jsou Pražáci. Tady jsou nějací Pražáci. Tady. Jako teoreticky by se to mohlo nechat. Nachystali bychom to až před jídlem. To je jedno, necháme to už tam. Však teď se nesnídáme. A uvidíme. Tak já nachystám brambory. Zakopni. Nebaj. Vyměň si říkat. Pozor, hlavně nezakopni. Vždycky tady úplně chlápneš do nějaké díry, vždycky. No, tak já to teď říkám vám. A, úplně jako. Vidí to? No. Když si jsem po tom roku, tak to pak ani ne. Tam ještě ne, až tady jak si vyšli. Až si na to zvykneš, až si to třeba čtvrtý, pátý den pustíme tý, a ten, když jdeš třeba ten první, druhý den, tak úplně si 8.43. A my už jdeme k vodě. Cože? Nic. Nic nebude. Nebo tam bude půl, jak říkala Žička. To jsme tady hodně roku nebyli, 30 dní nadeje. My jsme byli vstali. Tak ano, co to je? To on jeden den. To se to začne natahovat. Jsou tam vlny. Kusy ledu tam plavou, možná. Jak v Gronsku, víš, bacha ledové. Tam proudí to teplé hlavě, aby se to odvíhalo. A cítí se nám to upad, cítí to? Přemýchat ty borovice s tím chladným vzduchem. A to tady bordel ráno vlně. Nějaký nové schody, víš to? To je to. Tak říkám. Co to tam máš? Co? Samulavku. Viděla jsem. A my jsme tu sami. Nové schodníky. Ukáž? Tam byli já, vzadu. Ten nádr prží. Už vám stačilo, co? Kam jdete? Není to horké, jak jste si představovali, co?
Je studená voda dneska. Je to chladné. Tady se spravuje přístav. Moře, že? Hmm. Vidíš ty, jak tady byly ty... A dívej, jaký je ten vír. Vidíš to? Prout. Teda no, prout. Uh-huh. Jak tady byly? Jak... Ale teda horko je pořádné, že? Jako kdybychom chtěli ještě teplou vodu, to už bychom to asi chtěli moc. Víte, jak je krásně čistá voda. Ale však bude. Bývá. Nikdy tak nevidíš úplně. Tak je to možná tím, že se ta voda fakt zamíchala a ta studená trošku, víš, se to projekt vyvíjí. Víš, to vždycky je to přesně jako vidíš, ale teď vidíš úplně. A něco plave, co to je na dně? Plechovka? Kde? To je to bílé, deka? To je nějaký bordel. Polystyren. Z druhé strany tam se někdo vyhodil za. Celý úplně z náchodu z hodu. To tak vypadá, že tam je i... A tam pak vylezu až tam vzadu. Žamča si všimne, že tady je čistá voda, no to by na ní nenapadlo. Tady jsou takové tmavé. A jedna taková velká světla, teď se někam co tam je? Když ten mobil vám to závrať. Neboj. Jak je velký kámen spíš. O, tak je ta voda klidná ale teďka, že? Úplně. A delfíni nikde. A třeba někdy jo? Musíš zapískat. Ráno byli, no ale... Tak ano?
přijeli jsme zámčou lodí. Stejně sranda. A skále. Telefonní budka. Tady taky pěkný baráče, vidíš? Jo. A to bude jenom barát. Vypadá to tak. Já tam není, no. Telefonná budka. Ale dělají bordel teda. Tady to je orchestr. Je pánova lavka určitě. Ano. On si tady sedí. Jo, a on šel telefonovat, protože on by to neslyšel. Asi. Proto on je tam, protože on by to přes tu svině neslyšel, ne? Jo, no, radši. Popošel. Taky rozbaruchaný barák, že? To by to tady bylo někdy, vždycky. Tyjo, tady je horko. Tam je akorát tak bordel možná. Co tam hledáš? Co? No jasně. Když tady má, jak jde to auto, to má bys dojela vlastně. A doleva, doleva a dojela bys našemu auto. Jo. Jak stojíme tam. Pojedeme teda už jako zpátky? Můžeme ještě tam? Jedno. No nic, není zajímavé. Můžeme, pak jdeme po tu zatáčku se podívat. No ale, nikdo tu není, to jde vidět. Tam je, nebo mají vrchu? Dole, ale na vrchu nikdo. Ale to není. A to je dů. To je dů, to znamená, že to je fakt jenom nějaký ten chorva, tady je třeba na... To je na prázdninách. Aha. Pozýváme vás, členové, přijatelé Dube Pelerského Kořišnu z Kupštinu. 31. července, 10 hodin, sobota, nevím, co to je. Beňák, o desíti, nohy. Hmm. A tu tady myšlí. Tento je třeba ho. Tento je pěkný, tady ten barák. Ten aj ten golfový vozík a tak. Ten je pěkný. No tam jdeš a tam už je koneček, tam jsme byli, jestli si pamatuješ. Já pamatuju. A tady má dojdeš,
Tady má být došla na tu křižovatku, jak jsme stávali, jak jedeme, jezdíme na jezera. Na rozcestí. Na rozcestí, na to téčko. Ano. Tady má vlastně dojedeš, jedeš ven. Mhm. Takže jdem pomálinku. Mhm, jdeme. Jdeme, ta manka není dlouho. Vyjíždíme z přístavu Duba Peliaška. No jo, jsou tam, jsou tam. Vyjíždíme z přístavu Duba Peliaška. Objíždíme maják. A dostáváme se na volné moře. To jsou hrozně silné proudy. Protože nás to malé škáče. Dobré, já jsem vidět. No, ty zobačí tu teda... Jo, je tady stane. Já nevím, my jsme až jen vzadu totiž. Pedalboard Polanžovský. Ale si valíš, ale si jedeš. Nikdo jede jako ďábel. Chce si nevzdávší vesla. A tady zase není takové horko. Kolik jsme tady potkali jako lidi, to tady ne, to nebývá na mé zvykem. Jak se těmi dámy se vyklásil, jim potací v plnech do vytalazí. Je trošku opár, no. Je to pěkné. Infiniment plus subtil, plus élégante et plus classe. Et la jante masculine qui parle fort prend toute la place. Et si j'apprécie des deux yeux quand tu balances ton corps, ça peut dire aussi des deux mains. Hein? Il y a des traits. Derrière chaque important se cache une femme qui l'inspire. Derrière chaque grand être humain précède une mère qui respire. La femme est l'avenir de l'homme, écrivait le poète. Et bien l'avenir s'est installé. Et depuis belle durée. Vous êtes nos muses, nos influences, notre motivation et nos vices. Vous êtes Simone Veil, Marie Curie, Rosa Parks, Angela Davis. Vous êtes nos sœurs, vous êtes caissières, vous êtes docteurs. Vous êtes nos filles, nos femmes, nos voici pour votre femme. Comment ne pas être en amie. Nejhezčí je tam ten jeřáb, Petr Pani. To je úplně dominanta. Bambus. Kláštorná bambus. A už je tady bosa. Kláštorná. I tady je, jakože se mně zdá, že tady je brzy jako dřív tma jako u nás, že? U nás v 8 nezapadá slunko, že ne? No. Víš, zbyto, ale je čivo blato. Ano, česká pláža, všude se grilluje, všude se chlastá. Kdyby tady vyskládali jen ten strom a ten, tak vidíš, No i kolik je třeba taký, jak ten strom je starý třeba, že? 30, 40. Ten altánek je pořád stejný, přijdeš, no a tady je pěkná fronta na kraj. Pekárnička, pěkně to honí. Taky tam byli Poláci, jedu doma, byli tam pěti, je jich tam pět. Hm? Jak my jsme... Já, a on fakt jako plave, ale.
Já jsem si myslel, že on se jako nechá unášet jenom jako na větru. Od nás chce rychle prý vše plave. Policie. Kde to bude policie? Oni mají... Oni mají takové čluny. Já bych řekl, že to budou chlupatý. Že to budou chlupatý. Mám posrané auto od Radska. Ze Splitu, sakra. Člověk to pucuje. A dojedeš do Splitu a hned ti to nějaká svině posere. A zaprášená je. To je špinavé, no. Mavé auto je vždycky špinavé, no. Až Peťa ho má taky špinavé. No tak jo, ale jde to trošku méně... A ty rakve, to je úplně zasrané. Jde to trošku méně vidět. Budeme si dělat ještě jedny ryby? Ne. Jedny stačila, že? Možná bychom si mohli to ražničí, jak jsme říkali. Ne, nechci ty šulky. Ražničí, myslím. Jo, ražničí. Cibulu, jako špízy. No, kuřecí, jako, máme tam dvě vaničky kuřecí. Jo, jo, jako špízy. Takže ty špízy si uděláme, to jo, ale ryby už ne. Tak ryby už ne, no. To je koncert. Tady je horko, tady to žhne, že? Cože? Ano, tady mají stůl grilovací. Já si myslím, že oni tady večer jako grilují. Ano, to je dobré jako tak. Tady mají, vidíš, vinohrad. Vinohrad nařezaný. Brusketky. Že místní tady chodí grilovat, ano, možná. Možná i kvůli ohni, aby to nevříš. Ano. Aby nehořelo tam, že je to tady ano. Vody. Tady to nemá od toho co To už je tady milion let. Tady je jak kdyby jeden šutr z toho upadlý, prostě no. Zaklíněný to. Tady je místní, jak se tomu řekne? Nuda pláž, ano. FKK. Stejně jak to vždycky, jak když je někdo ve vodě, jak to slyšet, že? Uh-huh. Jak se ten zvuk nese po té vodě. Jdem, půjdem do vody. Víš, že padá tak stará Chorvatka. Na posunovacím věšáku. Jo, jo. To chce umění. Ale že to vůbec nemáme my jako u nás třeba tak vymyslené. Dostali jsme hody více víno. Ano, bylo tady. Při příjezdu. Divná? Divná. To je výhled, co? Ano. Jak říká Manka, to je pohled pro bohy. Nody. Co? Říkám nody. Co se říkala Malce, oč je ten pohled hezčí, když tam stojí nějaká loď zaparkovaná. Mm. Nějaká jachtička, teď je to prázdno. Divná.
Prý nejhezčí pláž na Pelješaci, tak nevím, no. Co říkáš? Asi jo, že? That night, no, je to tady, no? Ano. Bacha, tam se to klouže, jo? Jaká je voda? Jaká je voda, teplá? Pěkně daleko, aby se nám neutopila. Mámo, co máš za pivo v Chorvatsku na pláži? Schválně, otoč to. Litoval. Ne, už ten název. Určitě skvělá volba. To je. Dej mi mobil. Ne, to bude. You go.
houkat do výfuku. Tam jako chceme, že prý asi jít, no. Ale až tam navrch, ne tady, jak je ta vlajka. To je malý okruh, až tam vzadu, to je velký okruh. Tam nebude nic zajímavého. Ještě můžete? Začíná mě stoupat. Kurva, už nemůžu. Ty vole. Dobré zatím? No. Jak to vysychá ta sůl, že? Někde je víc, někde je míň vody. Říkám, že tam přežívá ten skály. Co jsi sodřela, patu? Prachu jim napadá do toho. Jo. No. Je to tenké ty schody. Je to úzké. Tak. Takže první přestávka byla dobrá. Pročujem? Teď půjdeme z kopce jak blbci. Jo. A pak zase do kopce. Tak, malý okruh za náma. To bylo v pohodě. Taky jsem se zapotil, ale to bylo v pohodě. Horší bude tady toto. To vypadá hůř. Je mámo? Ty vole. To je uchylárna. 35 stupňů a my jdeme do kopce. A dobrovolně. A dobrovolně! Na doživotí! Napít. Ty vole, ale je to schodu. Jak svině. Kdyby nebylo to horko, no. Ale kdyby to byly, kdyby... Normální schody. Ne, kdyby nebylo to horko, budeš unavený. Ne, kdyby byly schody jako furt Toto je tu, než je to rovinka schodek. Rovinka dva schody. Hlavně ty schody jsou tak vysoké, že... Tak oni, abych bylo míň. Já musím se hodně zabrat. Jestli smrdíš. Tady už je stín. Ještě pár schodů. Ale těch posledních schodů, to je nejhorší. Taky jsem tam stál. Nemáš kondičku, co lžeš? Nemáš kondičku. U počítačů se kondička nechytí. Hej, vyhlídečka. A to je odtraje. Kde vidíš? Ne, že jedu auta, vidíš. Tam je ten semafor. Takže už je to v pohodě. Jo. Mohli, no. Já jim řeknu. Jak je každé to inačí, jak to napuštěli, jak tam jsou mezi ty nezestupy, že?
podívej, tam už to má jistoně. Ano. Ti pěkně. Stonský záliv. Ten jsou ty sádky. Pojď výhled máme. Další výhled. Au. Tady vidíš aj ty? Čo? Větrolony. No to, elektrárničky. Solár, větrné teda, větrné turbíny. Ve velké mámo, největším. Jsme hulákali na té vodě, že? Takže jdem dál? Yes. To máme, jsme zbalení, můžeme jít dál. Však bych len nesíš. Kopec. Ne, ne. No, jasně. Už je konec. Placení. Ano. Srapě? Náplata venku, nebo počítám všechno jedno. Dobrý den. Dobrý den. Tady je chlad. My jsme tenkrát šli tama a tama jsme šli dole a tama se pak vycházelo. Exit. Exit. Dovidenia. Dovidenia. Jo. Já myslím, že náš pejsek voní víc, ne? Lepší. Taky dělá vždycky, pojď. Docela pěkná ulice nás tam, že? Tady tam paní, jak jsme šli dolů, po levé straně, jak nám otevří nějaký hezký pokoj, že? Pro hodiny nábytné. To jsou také ty klasické uličky tady, že? Mně se hrozně líbí tady ty okenice, to bych chtěl doma. No. To je parádní věc. Tak tam jdeme? Jsme tam mohli jít? Proč jdeme tam? Tam jsme šli tenkrát. Tady jsme to mohli vzít dole na tu silnici. A dřív se chodilo tady z vrchu. Doleva! Bych šel. Však ano. Tak jakože tam, no. Tady bude taková ta cedula reklamní. Tady se scházelo. Tady má tuším. Tady má se myslím scházelo dole. A tady byla taková ta cedula, jestli víš. Ano, však jo, tady má se scházelo dole, no. Ano. Cítíte tu vodu? A malý, tady se podíváme třeba po té soli, protože já nevím, jestli u toho soliska bude nějaký. Jo, tady se podíváme. Jedno kilečko soličky. Tak se podíváme, ale to nebude asi kilo, to bude a takové dárkové. To bude jenom trochu, protože to stálo nějak hodně. Tak kde stačí 100 gramů, ne? No, však ano. Tak se tam podíváme. Aj tady. Aj tady mám, myslím, že jsme šli do uličko. Gradské zidíne. Když tady mám také pytlíčky. To je všechno levandule. Ta levandule. Prodávat sůl, to je kšeft, vole. 15, no, 15, 15. Ne, to je vstup. Ne, však tam máš ceny.
To je 5 kilo, ale 5 liber, nebo co to je? 7,50 kuna. Ne, no, 10 tak, kuna. To je jedno, tak něco vente. Taky vem nějaký ten pitlíček. A nějaký ten pěkně tě vypadá trošku. Tady jsou zaručeně čerstvé slávky. Tam jste se měli podívat. Tam je hospoda. Ven. No. A tady se můžeš jít dokoupat, jestli chceš. To je jako tady má přímo vstup do moře. No. No, ale jako vypadá to otřesně, to vypadá jako akvárium, ta budova. Jako ani vevnitř to není no, pěkné. No ne. Jako. Komunistická stará hospoda jako, ale. Toto je tady pěkné, ta strážní věž. Tady jsme ještě nebyli nikdy, no dívej, to je krásně. Krásný lodě. Tak ale my máme do 8 jako čas, tak jako v pohodě. Máme ještě určitě přes hodinu čas. Bota Šáre. Ha. Takový krásný malý ston. Ale ten, kdo žere ty smrady, tady si určitě dojde na své. Dívej, ten kolik toho tasí. Dostala bych na do smrti smradlava. Ano. Rybací holka. A malý, co tam je zajímavého? Tady jsou nějaký ty. Kdyby živočiši, co žijou jenom tady. Tak? Tady je. To je paráda. To je paráda. Ano, přesně mi vyjdem tady a vyjde. Tady se vaří, tady to oleje. Dívej, kolik olejů. Dívej. A hygiena žádná, vole. A hygiena žádná, vole. No tady aj, nerad, dívej. Tady se ty kočky mají dobře, Amali. Vy jste tady odpadku, co tady rybí kostí. A dívej, a štoček. To jsme mohli dovést babice, ten štoček. No, vidíš. To pěkné, toto je tady hotovené. Dívej. Z nákupy, jste skvůb, to koleso. Dívej. Co? Kočka. Víte, kde jsme? No, tady jsme vyšli zase u té soli. No a jdeme k autu teda. Tak jsme to tady trochu podsourali a... Peliařský most. Tady o tuto mě vůbec nepřijde nějak dlouhý. No. A z té druhé strany mě přišel strašně nekonečný. Ale to je hrozná stavba, že? Tak to, že to taky člověk dokáže vytvořit, že? Hlavně, že to dokážou tak naplánovat, takže to všechno jako sedí a že jim to klapne a že... To je hruze, tak nad tím zamyslíš. Fronta na trajekt. Fronta na trajekt až do prdele. Až ven z trpaní. Klidně si vemte. Jdeme. Nebo ten okurek, nebo co s tobou? I Poláku tady jak nasratých, ale Polák. Tak ty třeba jdu spolu, to vypadá. Tady je Čech jeden. A těch Poláků a Bosňáků teda nejvíc, asi bych to tak typl.
Cože? Tam by střídali kluka u nich. Ahoj. Obchod, ovoce, garáž, auto a tady se prodává ovoce. Vlastně v garáži. Prostě garážový prodej. Hoď to na váhu, já ti řeknu, hoď to tam, dej mu to na tu váhu. Tak, pomalinku, tak. Tak, dobré. No, 25 kg. Já to nevidím, ale kilo. 25 kg. Chorvatská snídaníčka. Mléčko. Obložený talíř, ovosíčko, koblížky, chorvatský chleba, chorvatská paštéka, tekucí jogurt. Jo. A jsme tady po roku zas, že? Sobota, dá se říct skoro na den. Ten další loď, vidíš? Fish picnic. Jo. Jako? Dobrý den, paní. Já vás znám. Já vás od někud znám. Já jsem vás viděl někde na internetu. Na YouTube. Někde na YouTube. Vy jste nějaká hvězda? Celebrita. A která ta je teda vaša ta teďka? Loďka. Loďka. Je vypuštěná v kabeli, že? V kabelici. Je vypuštěná v kabeli. Celebrita jak hovno. Má loď v kabeli. A jak to tady dneska tak přijedně fučí, že? Že já mám taký soudek. Luzka udělala for. Bacha na ten břeh, kurva, ať to nezboříte. Jedete jak Tataři. Já bych brzdil. Ahoj! Já bych brzdil. A nechlastat, jo? Nebo bude zase nablíto v moři. Bude zase nablíto v moři. Hradci budou přežraní. Thank you.
Šáhni na to černé. To je červené, je ta písanka. Když na to šáhneš, to je jak silikon. Ne, na to ne, ale takové černé, takové kluské. Tě obejdu. Ale však, dobré. No, ano. Oni to ještě totiž neví, ale oni budou skákat, ty ženské. 3, 2, 1, teď! Akce! Skáče mu! Pojďte do vody. Jak do vody, co kocháme delfína? Kokot, jakože skočit. Tam to asi nevylezem, že? Jo, tady to je skočit. Myslím, že se to dá? Tam až bude také skočky, tam to vidí. Tam se také vyště. Jo, hlavně no. Nezakopni, no, dívej na to železo. Tam máš po mobilu úplně. Já, dá se tam a vylez, nebo budeš spát? Jo, dá se tam a vylez. Půjde to? To bude hit. To bude virál. Tak to budu muset určitě z toho videa smazat. Až aby pan Švák neřekl. Tak ta Susana tam mě ani, ta paní Sobačová mě ani nezná a říká, pan Švák by si cvrknul. A nebo to tam nechám, to bude psanda. A napíšu mu, minuta 16, 32 sekund. Něco pro vás. Sitám. Taky jste snadče. Ještě musím natočit toho Petra, jak má ten, ještě do, jak má mobil v ruce, jak už za chvíli jít nebude. A že on to ani chce utopit, aby jak řekl Zuzce, Zuzi, víš, však viděla si mě tam spadu. Já bych potřeboval nové jabko. Jabko hrušku. Já mám zhnilé jabko, potřebuju nové. Jabko hrušku. Jabko mi zhnilo. No, a nic, půjdu se asi koupat, jak to tak vidím. Nemám ti to podržet. Polož ty, ne, no. Ne, ty to tam upustíš. Ale, to pevně? Jo, vylez, prosím tě, nestůj tam na tém. Dej si to aspoň dál, když se natáčíš. Jo, aha. Když se natáčíš. To je blb. Jsem upad. Ta barva té vody, to je co? To je co? Nová várka turistů jede, je sobota. Sobota poledne, to znamená, to jsou ty, co dojeli ráno v 7 do Ploče a čekali na trajekt a jeli celou noc. V pátek večer vyjížděli z Česka, třeba. Jeli celou noc a teď dojeli konečně na dovolenou a začíná jim dovolená. A mají se lepší jak my. No, teoreticky teď jsou na tom líp oni. Ano, protože teď budou třeba někdy 14 dní a my už jenom týden. No ano, ty, co jsou, no a ty, co jsou na břehu, ty se úplně v prdeli. Ty už jedou dom. Takže my jsme někde, mámo, takže my jsme někde mezi. My se nemáme ani dobře, ani špatně. Však samozřejmě. Máte peníze? Tak se má, kdo nemá prachy, tak se ani nevystupujte. My chceme jenom peníze, eura a moc. Lidi bez peněz ani neberem. No ne? Všechno valí do aut. To jsou basy.
dokud až budou naše úrovní. Musíte, ahoj, dobrodošli. Dobrodošli. Sami na myšlenci. Tak to, protože to už je vždycky také, díme, a ty jsi mě říkala ještě kde, no. Pojďme už do auta. A jako ty se mají dobře, ty jedou, diváci všetci jsou tvarohoví, jedou na dovolenou. To jsou tvarohovci. Tvarožná lhota, zájezd. Hlavně ty eura si nachystejte hned při vystupování. A slíkat. Jo, však ano. Drsí klobouk. Tady je to pěkné, tady je v tom kempu, dívej, jak jsou ty palmičky tady, že? A i tam jsou palmy, víš, na vnitřku mezi stanama. A není to také nacpané ten kemp, se mně připadá, že je to tady takové v klidu, víš? A je to celé pěkné koupání tady je. Ale ty palmy pěkně poporůsly, že? Za těch pár roků, co sem jezdíme. Tady ty dvě, že? Jenom tak orientačně. Tady je fakt normálně restaurace, člověč, to jsem teda neviděl. Aha. Jo? Nevím, jestli to není taká temnež na divno. Co říkáš? Že? Jo, jako, ale je to tady aj pěkné, jakože, v pohodě. Není to nějaký špinavý kemp, nějaký přelidněný, je to v klidu úplně, že? A že si najdeš aj stín, když chceš a tak a... Tak, sedíme na kávičce na české pláži. To máme vypité na kávičce a na pivu. To máme vypité. Je tady půlnoc a horko, že? A ty klády dvou jako práv. Ano. Nějaký barák teda, asi to vypadá. Jo, jo. No. To někdo si koupil a někdo v tom pokračuje. Pozor, pozor.
to je tam teda opak. No. Dneska je opár, no. To je pěkně zdevastované. To je nějaký památník jako války obětí, něco takého? No vidíš. Na barák. No už to trochu obrůslo, že? Jak to hořelo tady pár roků zpátky? Tapku jo. Už to trochu obrůslo, že? No. Ale i tak, vidíte ty stromy ještě popadané, také ty? Ježiš. Malka říká, že a tady Steve pes. Ne, však se podíváme, dobré. A tady je, říkám, tady je vyložení prostě úplně prostě klid, no, jakože, ale fakt klid, jakože. Taky čistý. Jak říká Malka, tady stí pes. Veliká praprávě. Ano. Jo, však se tady trochu to. Ale Pražáci, jako je tady toho, no. Ale jinak jako nic, no. A toto je taková, jak kdyby, asi nějaká taká trošku, jak kdyby pláž. No ale dívej, to je jako spojené s tamtým naproti. Však ano. Jste v cíli. No, tak sedíme v restauraci. Tady už jsme byli loni. Myslíš, že ještě lovit? Já myslím, že to mám ražáku, ne? Píš ještě lovit. Samozřejmě, že když řekneš ještě lovit, tak to zní líp. A tady se nám loví večeře. Ty budou čerstvé asi. Tady se nám loví mušle z moře. Tak, dobrou chuť, Manko, co to jíš? Popiš mě to, popiš mě to. Mušule. Mušule na bílém buzaru. Bílý buzar, česnek. Nevíš. Jezero. Pláža, jezero. Tam vzadu jsou naši. Občasy si dojdu až sem, kurva. Longoš. Požární cesta.
Born from fire, sparks flying from the sun. Hey, I hardly know you, can I confess? I feel your heart beating in my chest. If you come with me, tonight is gonna be the one. Cause you faith and no fear for the fight. You pull hope from defeat in the night. There's an image of you in my mind. Could be mad, but you might just be right. We are the people we've been waiting for. Out of the ruins of hate and war. Army of lovers never seen before. We are the people we've been waiting for. We are the people of the open hand. The streets of Dublin to Nazareth. We'll build a better. Heart that hurts is a heart that works. You say no fear for the fight. People hold defeat in the night. There's an image of you in my mind. Could be mad, but you might just be right. We are the people. Vaříme. Špagátky domácí, jo. Italský špagát. A dá to pomodoro, potřebuji v Itálii. Co dáno? A jsme bývali vždycky mína v oko. Tady dole griluje, tady nám visí prádlo. Tady parkujeme s Petrem dole. Но при этом не важно.
Ona vaří na zemi, že je? Je nějaký, nějaký vodnatý. Je to více. No nevá. Pěkné. Pěkné. Já si myslím, že jak to sekají kvůli autům, víš? Jak víš, že jsou soplivé, když jich ani nemůžeš vidět? No tak se podívej, naše manka řekne, soplivé děcka se tam gulají. Cyklostezka, ten je cyklostezka, ale vidíš to? Co si to představ. K tomu stroma už bych jel zpátky. Tak jdem. Podal ten, ve stínu celý den. Ale ty to jsou kaktuše. Cítím magii. Někdo vaří polévku. Ano, počka. To je strašně krásné, ty rostliny tady, že? Bacha na písek, ať nemáte plno. Tady je hřiště. A petang. Víte, tady mají petangové hřiště. No a jestli hodí moc, tak je to až do vody, no? A jak to voní ta voda, cítíte to? Tady to je krásně, krásně cítit. Ne, to není rybina, to voní krásně. A je, tady to krásně, tam je horko jak šlak po tu zdi, ale tady je pěkně. Vidíš, jak to pěkně voní ta voda, ta sůl, jak je to ten slaný vzduch. Korčula, Zaroške Morevič. Vinohrady, terasy, Podobuč. Malá vesnička. Však to je na Korčulu. Však je puný. No, tak je puný, no, tak co? Tam už to má trošičku. Diesel, no. Je trošku puný, no. Trošku. Tak když jede Petě na dovolenou. Zobač jedu. Vypukujem po zemi. Která je ta naša teda? Ani jedna? Tak vás vítám v naší uličce a vyberte si, co chcete. Ale tady není ani jedna pěkná. Ale stačí, kdybych všetku vlastnil. Ani jedna neodpovídá moje peněžence. Ano,
naší peněžence odpovídá, co máme v kufru. To myslíš, že jsme tak chudí, že nemáme ani na loď, jo? My máme jachtu jak svině zabalenou v kabel. A už koliká tu? Já si myslel spotřebu, jak to. Naložení stejně, potřeba bude skoro stejná. Tankovali jsme doplno, tam bezpečně doplno. Jo, ne, tady je to takové. Já jsem právě nevěděl, že bude mít. Prosím. Šmakulovní. No jenom, aby to bylo šmakulovní. Krevetové risotto moje, amčiné. Mamka má černé risotto, pláda má moře. Petr. To je z asfalt, ze silnice, z dálnice. Se strávaným. Poslední koupačka, předposlední den. Zítra už jenom cestavou 1100 km. A pojedeme do zimy. U nás je prý prší a je 17 stupňů. Dneska poslední koupačka, no. Ještě odpoledne půjdeme chvíru. Do Žela možná. Ráno pojedeme. 11 km auta. Hrubu. Jsou všude dveře, ale úplně všude. Kam se podíváš, tam jsou dveře. Tady byl ten malý minule, ne? Picasso. Vyrůstající Picasso. No to je ta díra, to je poštovní schránka, ne? A já si myslím, Peťo, že tady má by se došlo, jak jste řekl, k kostelíku. Tentokrát jsme tu rozlučku vzali tak jinak, že trošku? Ale dobrá je.
Ale jako ne, nevím, jestli bych tam chtěl vlézt celý. Ale jo, je to dobré. Poslední moře letošní, možná. Zítra tohle dobou budeme v Lanžutě, budeme mít mikinu a bude pršet. Bude 17 stupňů. Ale všechno plné, všechny balkony na Faraonu. Na každém baráku je ručník. Úplně to plné tento rok. Jaké to? Jak oni to cítí? Maminko, co to piješ? Co máš? Vína kola. To zložil, ale... Tady je trajek. Od mladiště Krka. Ve směru... domů. A ten host víš, že tam jsme byli předtím. A teď budeme na druhé straně. Máme 4 hodiny za náma skoro, že? Cesty. Počasí docela v pohodě. Ne? No. Tam je, tam půjde, na malý, tam běž, na ten výhled, no. A ještě tam dozadu. A tady je horko zás, ale cítíte to sluníčko? Díky bohu, tady je městečko. Co? Tam ti budem. Nečul.